Takže krásný dobrý podvečer, dámy a pánové, já vás všechny srdečně zdravím tady na tomhle kanálu Studio Morava Radek a po dlouhé, poměrně dlouhé době se vám ozývám ve svém privátním pořadu, dá se to tak říct, protože dneska tady s váma budu pouze já. Před chvíličkou jsem vám odeslal zásilku, v které byl takový zvláštní pořad, v které jsme v takové trojici mluvili právě o té technice, která bude stěžejní pro další vývoj spoustu z vás. A já jsem si dovolil být týden na dovolené. A týden na dovolené byl taky Libor Smetana, takže ty zásilky dvě předešlé byly předtočené a já jsem vám je poslal do těch vašich mailových adres. A tu poslední, nebo tu předposlední, kterou už jste měli takový strach, protože jste ji nedostali čtvrtek, pátek, ani v sobotu, ani v neděli, protože já jsem se v neděli vracel ze své dovolené, kterou jsem trávil v Českých Luzích a Hájích a měl jsem tu možnost navštívit krásné místa, ale o tom popovídám i později. A někteří z vás mi psali takové pěkné maily, že měli strach, jestli se náhodou s náma nebo se mnou něco nestalo. A já bych touto formou chtěl vám všem poděkovat za to, že máte tuhle starost, že myslíte i třeba na mou osobu a někteří mi píšete, že na těch pořadech jste závislí. To bych ani nechtěl. Určitě nebuďte závislí vůbec na ničem. Když tak, buďte závislí na tom světlu, které vás v životě má provázet. A čím víc toho světla do svého nitra pustíte, tak tím víc to světlo překryje tu tmu, kterou každý z nás má. Já, když jsem byl na té dovolené, kterou nám naše děti koupili, nebo mě a mé ženě je koupili k mým narozeninám, a po velkých peripetích, kdy jsem v práci měl problém vůbec tu dovolenou absolvovat, protože mi nechtěli pustit, tak jsem nakonec v tomhle termínu byl schopný absolvovat a opravdu jsme si to užili a můžu říct, že taky to ze začátku takhle idylicky nevypadalo. Potkal jsem se s rodinou, s kterou jsem se neviděl léta, protože některé věci řeším přímočaře, tak jsem se na spoustu věcí zeptal. Mnohdy takovým tím úplně přímým a bezjasným způsobem, bez jakýchkoliv vytáček. Zajímaly mě ty rodinné konotace mých rodičů, kteří už tady nejsou na tomto světě. A z té rodiny vlastně mám už jenom pár lidí, kterých se můžu zeptat. A právě jedna tato teta je ode mě hodně vzdálená, já jsem neměl zažívat mockrát tu příležitost vidět, bylo to opravdu párkrát a teďka jsme se setkali. A já, když jsem s ní a s její dcerou takhle seděl, tak a potom s každou zvlášť jsme absolvovali takovou, dá se říct, poznávací jízdu po tom kraji, kde jsme byli, byli jsme na Karlovarsku, tak jsem se jí ptal na spoustu věcí, na vztahové věci s mými rodiči, jak je vnímala ona, protože je vnímala ještě dávno předtím, než jsem se já narodil a mohla mi o těch vztazích říct. A já jsem si uvědomil, že pokud se nezeptám jí, tak třeba může se stát, že už nebudu mít se koho na tohle zeptat. A řešili jsme různé věci, povídali jsme si otevřeně právě o těchto rodinných věcech a ona byla hodně otevřená taky a
prostě dozvěděl jsem se zajímavé aspekty právě z té rodiny, pochopil jsem zase spoustu věcí a bylo to taky proto, že na to středisko, kde jsme byli a s kterou jsme vždycky vyjížděli s ženou, tak moje žena je vášnivá čtenářka a brala si s sebou dva romány, takové velké bíchle. A já jsem si bral takovou teniučkou knížku od Fandy Bartona a když jsme vždycky večer si třeba lehli, tak já jsem si vždycky četl chvilku, ona si četla daleko díl, pak já jsem vždycky hodinku dvě ještě meditoval, pokud jsme si třeba nepovídali a podobně. A bylo to zvláštní, že když já jsem byl na poslední technice u Libora v Táboru, tak vždycky já svou ženu beru sebou, protože si říkám, že ji udělám třeba pěkný víkend a vezmu ji do pěkného prostředí, ať si to užije, i když já třeba ten jeden den strávím s Liborem a věnujeme se té technice. Ale a ona si může ten Tábor projít a pak další dny se jí plně věnuju. A ten poslední náš výlet, který jsem avizoval, že doprovázla to ta technika, ta nová technika hlubokého uvědomění, která je opravdu technikou hlubokého uvědomění a tam by se těch přívlastků ještě dalo naskládat spousta a spousta a věřím, že v blízké době vám budu moct o této technice říct ještě daleko a daleko víc, protože se na konec měsíce chystá kurz, protože už to testování na, jak Libor s oblíbou říká, na těch pokusných králících skončilo a teď se ta technika bude uvádět do praxe. A zase několik těch vyvolených, já už dneska vím přesně, kolik lidí to bude, tak bude mít možnost tuhle techniku si osvojit a praktikovat ji dál. No, co si budeme říkat, já jsem budu tohodle z toho, u této techniky budu ji dokonce zpracovávat a natáčet, takže chtěl jsem Liborovi tady v tomhle tom pomoct a nějakým způsobem taky přiložit ruku k dílu k tomu, co on přináší a nebo co skrze něho teče a jeho samozřejmě ženu. Takže my se o tom tady moc nebavíme, většinou jde na scénu jenom Libor, ale opravdu můžu říct, že ty naše polovičky mají velký vliv na to, jaký jsme a co děláme. No a já se k tomu vrátím, protože ta poslední návštěva toho tábora právě díky tomu, že já jsem v té technice měl takovou určitou vizi, měl jsem tam ten kontakt právě se svou současnou ženou ve vícero těch životů, tak jsem měl tu tendenci jí o tom něco sdělit, něco vyrovnat, něco prostě uhladit ty vztahy, dát do toho porozumění a pochopení. No a nepotkalo se to. A nyní, když jsme byli na té dovolené, tak já jsem se zařekl, že o těchto věcech se s ním vůbec bavit nebudu, abych zase to nějak, aby jsme si tu dovolenou neskazili. No a byl jeden večer, kdy jsem já si nahrávku právě z této poslední techniky toho hlubokého uvědomění jsem si ji přehrával a znova ty příběhy mě vystanuly v daleko konkrétnějších obrysech. A já jsem se zeptal své ženy, jestli chce jeden z těch příběhů slyšet. Protože byl to takový docela zajímavý příběh, kdy mě to pustilo hluboko, daleko a byl jsem na té druhé straně dost daleko. A
Říkal jsem si, když už nebudu k tomu nic říkat, jenom jí to pustím, ať si udělá svůj vlastní názor. A protože v téhle technice nebo v tomhle, zrovna v téhle části u mě došlo k velice silnému emocionálnímu, jako kdyby byl to pro mě obrovský zážitek, jako nedá se to popsat, tuhle věc jsem zažil 3x v životě. A nevím, jestli třeba zrovna tahle nebyla úplně nejhlubší, možná byla, že jsem to nebyl schopný vůbec ovládat. A byl jsem rád, že jsem to nebyl schopný ovládat, protože pokud můžu k tomuhle něco říct a pokud máte třeba problém s tím, že vás něco dojímá a vy s tím svým raciem to snažíte se krotit a nějakým způsobem to ovládat, tak si myslím, že to není vždycky úplně v pořádku, že byste právě ty emoce měli nechat téct, protože to z vás, to je to lidství a to je i to propojení s tím duchovnem, které vás v tom hlubším pochopení a uvědomění bez toho to prostě nejde. Je to vždycky, vám v tom něco přijde, je to individuální, je to velice intimní, a je to mezi vámi právě a tímhle zažitkem, který bude následovat. Takže určitě se tomu nikdy nebraňte a nechte to úplně prostě vám mi prostoupit a uvidíte, kam vás to posune. Věřte tomu, že každá ta slza, každý ten okamžik dojemný, každý ten vzlik má svůj význam a to je vidět, že to vždycky jde hodně daleko, hodně hluboko. Protože všechno to ovládání se, když to pouštíte, tak prostě už do toho zasahujete tím svým raciem. No a já jsem teda jí tohleto pustil a bylo velké ticho. A já jsem si říkal, že to nebudu komentovat a že to prostě nechám, ať tenhle okamžik, tento můj interní, vnitřní, hluboký prožitek, o který bych se nerad dělil třeba, ale podělil jsem se s tím, se svou ženou, když jsem jí řekl, kdo tam se mnou byl, proč to bylo a nechal jsem to na ní působit, tak si dneska už si dovolím tvrdit a říct a myslet si, že to je ten správný způsob, jak třeba své partnery nebo někoho blízkého, kterému chceme něco říct, kterého chceme, s kterým se chceme podělit o tu radost, o ten hluboký zážitek, který máme, tak je možná dost dobré v takovém hlubokém, pravdivém uvědomění bez nějakého přikrášlování, bez ničeho, to prostě někdy jenom tak pustit a víc už k tomu neříkat žádný komentář, nic, nechat toho druhého. Ať díky tomu zážitku, já vím, že je to asi těžké, když bychom takhle něco jenom tak plácali, ale tady dejme tomu, ať jsou to ty regrese, nebo je to jakýkoliv jiná technika, která právě je z tohohle z toho ranku a ta technika toho hlubokého uvědomění, která bude dostupná a bude to velká síla, uvidíte sami, pokud tím projdete, tak jednou můžete si udělat vlastní obrázek, o čem vám teďka mluvím. A pokud jste i poslouchali ten pořad, který jsem vám teďka uveřejnil jako poslední, v kterém jsme se bavili právě
s tím Jinochem, který tuhle techniku taky vlastně online zpracoval. A co ho k tomu přivedlo, že vlastně objevil ty pořady, které s tím Liborem tady vysíláme. A on už se zabýval touhle věcí, mluví tam o tom, že pracoval se siderickým kyvadlem, že docela na sobě nějakým způsobem ne úplně ne takovým běžným dělal, a jak hluboce to na něho zapůsobilo, tak to jsou ty věci, o kterých mnohdy mluvíme a které nejsou tak lehce uchopitelné, protože když třeba se někoho dotýkáme nebo na někoho upozorňujeme nebo něco pojmenováváme, tak vždycky se to nemusí potkat právě s tím, když má někdo něco rád a teď mu na to sáhneme. A vždycky to u něho vyvolá tu reakci, tu bezpodmínečnou reakci, kdy to bolí na něco takového si sáhnout, bolí se té pravdě podívat do očí. Je to mnohdy i to, co my překonáváme, nebo na co se máme dívat, co máme zpracovávat, protože to jsou naše interní věci. Jsou to věci, které se nás hluboce dotýkají, které jsou někde v nás hluboce zakořeněné a my vytahujeme a právě tím, jakým způsobem s nima pracujeme. A to mnohdy bývá právě v těch pořadech a já jsem teďka avizoval jedné paní, která se ptala na určité věci ohledně právě toho členského kanálu, tak jsem jí nastínil to, co bude následovat v příštím roce, že se budeme s těma bytostma potkávat víc. Budu vám se snažit zprostředkovat víc a hlouběji ty prožitky, ty jednotlivé jako kdyby střety s tím problémem, který máme řešit a který třeba právě díky té regresi nebo v pozdějším stádiu i v té technice toho hlubokého uvědomění můžeme vidět, můžeme ho zkonfrontovat a ztotožnit s tímto životem. Vlastně uvidíme tam tu příčinu toho, co nás v těch současném životě nebo v těch současných existencích a existenci provází a co nemáme zpracováno, co mnohdy si s tím nevíme rady, nebo co je naše taková vlastnost, k čemu inklinujeme, jestli abych se dobře vyjádřil. To zkrátka, co je nám blízké, co nás ovlivňuje a my mnohdy s tím třeba chceme bojovat, ale nedaří se to. Někdy to je velice problematické právě to zvládnout a právě díky té iteraci toho zamotnění, toho zviditelnění, toho problému, třeba někde daleko, daleko, který byl, tak je to vlastnost, která se táhne obrovské množství věků, existencí a neustále nás ovlivňuje. No a právě díky těmto technikám jsme schopni s tím něco udělat. Ten případ, jestli chceme nebo můžeme, je velice individuální a já jsem mnohdy nad tím uvažoval, když někteří lidi prostě mají takový ten blok před tím něco přijmout nebo vůbec se na to podívat nezávisle, tak tím pohledem třetí osoby a uvědomit si, že ne vždy, pokud to tím raciem posuzujeme, tak dojdeme k těm správným závěrům, tak je to těžké na něco ukázat nebo na někoho ukázat, říct mu, hele, tohle je ten problém, který by člověk měl vytáhnout. Tady bys ho měl prostě na ten piedestal si dát a teďka začít to řešit, začít nějakým způsobem s tím pracovat. A to není vůbec jednoduchá záležitost, chci říct, jak s tím pracovat. Jak to uchopit vlastně, jak to dostat do takové roviny, kdy
vás to přestane v této existenci, v tomto životě ovlivňovat a může to být třeba věc, kterou sebou si táhnete v tom batohu už pěkně dlouho. Ale máme pořád tu možnost. Dokud jsme tady na tomto světě, v tomhle těžkém světě a v tomhle velice nehostinném prostředí a přesto to vnímáme, tak máme velkou šanci a velkou možnost. To je dar. To vzít a něco s tím udělat, eventuálně se to úplně zbavit. A pokud vám řeknu, že jste schopni vlastně zpracovat tyhle věci a velikým způsobem si pomoci, a tohle třeba jste nebyli schopni udělat mnoho a mnoho existencí, které máte za sebou a nepohli jste s tím a teďka je ta doba, je ten čas tady, kdy dostanete konkrétní návod, anebo můžete se právě díky nějaké technice nebo této technice, těchto technikách, o kterých se bavím, tak můžete s tím velikým způsobem zatočit, můžete to velice zpracovat, můžete se toho zbavit, můžete to zbagatelizovat, udělat z toho malinkou kuličku, která vás už nebude ovlivňovat. To je velká šance, velký dar od toho světla. Ať je to co chce, kdo chce. Oni všichni mají jeden záměr, být vám ku pomoci bez jakýchkoliv požadavků. A vždycky jsem si tak uvědomoval, když jsem měl teďka ten čas, že jsem si týden mohl dovolit několik hodin denně, když si žena vždycky si třeba četla, tak já jsem utíkal do toho stavu, kdy jsem s těmi bytostmi se snažil komunikovat a vždycky v tom běžném životě jsem vzal ten problém, protože on vás potkává v každém běžném životě. Ty jednotlivé stavy nebo kdykoliv vám něco vadí, něco vás nazvedne nebo něco vás dostane s prominutím do určitého stavu nekonformity, tak vždycky je to to, co nemá člověk v sobě zpracováno. Jsou to opravdu stovky a stovky věcí, které se dají takhle řešit a když si vždycky tu jednu uchopíte a řeknete si, to mě tak vadilo, jako proč mi to tak vadilo, když mi to ten dotyčný řekl, nebo když jsem se do téhle situace dostal. A protože víme, že vždycky všechno, to, co nám vadí, to, co nějak v nás vyvolává nějaké negativní reakce anebo pocity, tak víme, že to je z té druhé strany. Tak můžeme to uchopit někde, si to hluboce zvědomit, nejlépe si to zapsat a potom s tím můžeme přijít právě za těmi světelnými bytostmi a můžeme s tím začít něco dělat. To je celý ten děj, celá ta, ten vývoj vlastně je o tom vždycky přijít, podívat se té temné straně do očí, zjistit tu věc, přes kterou nás to ovlivňuje a tohle chapadlo odtnout, odseknout ho. A já nevím, jestli už jsem to, možná jsem to už tady vzpomínal, ale já když jsem tak i přemýšlel nad tím, co vám říct nového a pro jakou skupinu vlastně hovořit, tak jsem vždy byl na takových vážkách, protože jak se snažíte něco dělat, něco zpracovávat, něco nového studovat, tak se určitým způsobem posouváte, pokud to zrovna není třeba ego, v kterém rostete a které vás prostě převyšuje, tak si uvědomíte, že neustále všechny tyhle akty jsou v posunu. A i co se týká ochran nebo pohledu na určité věci, tak pořád a pořád a pořád se to posouvá.
A vlastně ten okamžik, kdy už žádnou ochranu nebudete potřebovat, je ten, který znamená to, že máte ty díry v sobě vlastně zaplácány, máte vyřešeno. Máte všechny tyhle stavy zpracovány a není kudy se do vás dostat. To je ten cíl. No a ta cesta, nebo ten začátek té cesty je, že se podíváte na tu kouli, která je perforovaná mnohokrát. Jsou to desítky, možná stovky děr do ní. A pokud se na ní budete dívat jako tak, na takový ten celek a řeknete si, tak tohle já nikdy nezvládnu, tak tohle je ten špatný přístup. A zase možná, když řeknu, že ten druhý je ten správný, tak to ego mě zase někde popláca, pohladí, jo, prostě, ale dle mého je to ten správný přístup, jak takový přijít a podívat se a tu nejbližší díru, kterou máte, taky zaplácnout, uzavřít jí, vyčistit jí a je o jednu míň. A takhle po jedné pokračovat dál. Ne se dívat na ten obrovský celek a říkat, tak tohle nikdy nezvládnu, to je nedostupné, nedostižný cíl, tohle někdy udělat. Nemá cenu se na to dívat takhle globálně, ale má velkou cenu začít pracovat na každé té díře, která je vám nejblíž a kterou můžete pojmenovat, uchopit a uzavřít. A s počtem uzavřených těch děr se vám právě začnou dít různé zajímavé věci a začnete přicházet na spoustu a spoustu pocitů. Přijdou vám odpovědi na otázky, anebo některé otázky se vám budou zdát velice malicharné. A tohle je skutečný posun. Taková ta, takové to opravdu jenom lehounké dotýkání se některých věcí je samozřejmě taky dobrá věc. Možná to spousta lidí má ve svém plánu, že dál nemůže nebo že dál nepůjde. Ale já se tady snažím hovořit pro ty, kteří chtějí třeba začít, nebo kteří jsou takoví na tom začátku a třeba nejsou ani ovlivněni spoustou těch škol nebo toho, co mají nastudováno. A pro ně je to mnohdy lehčí. Tak jako bychom si řekli, že máme před sebou obrovský kopec. A teď ten kopec, ten, co je na tom dobře a říká si, že je na tom dobře a vidí ten kopec, říká si, no tak tam já nikdy nevlezu. A pak je tam vedle člověk, který je slepý a který ten kopec nevidí a jeho jediná možnost je prostě vykročit a jít. A nebude vidět před sebou tu horu obrovskou, kterou musí vidět, ale zkrátka půjde. A teď si vemte, že jak mnohdy ta výbava, to, co už máme nastudováno, to, co, čím jsme prošli, a říkáme si, že jsme pobrali těch znalostí, že jsme znali, že jsme zběhli v některých věcech, tak je nám vlastně na přítěž. Protože nás mnohdy i nutí k tomu pořád něco hodnotit nebo měnit nebo posuzovat. A ten, který vlastně je slepý, nepolíbený, už je v půlce kopce. A my ještě pořád uvažujeme, že ta hora je vysoká, velká a že tam nahoru nikdy nedolezem. Je to zvláštní, ale jako kdyby ti, kteří jsou obdaření, tak zároveň jsou postižení, jsou znevýhodnění. A v
Pokud jste neslyšeli ten rozhovor, který jsem teďka poslední dal na YouTube, tak si ho poslechněte, protože přesně o tom mluví ten dotyčný, který vlastně nás začal poslouchat a potom zvládnul tu techniku. Dneska už má za sebou spoustu regresí a přivedlo ho to k zajímavým závěrům. A ty závěry bych tady nechtěl vůbec ani říkat, ani hodnotit. Já bych chtěl, aby jste to slyšeli z jeho úst, abyste si udělali ten obrázek, abyste každé slovo, které on řekl, tak abyste si udělali ten vlastně ten úsudek nebo nechali to na sebe působit vibračně, tak, jak to řekl on. Protože je důležité vždy vnímat i tu informaci po té energetické stránce, jak k vám přichází a jak s vámi rezonuje. A to je velice zajímavá věc a věřte tomu, že právě že spousta těch lidí, kteří dokážou i zmanipulovat lidi, stáhnout je na tu cestu, tak je na tom velice dobře retoricky. A tady už opravdu musíte použít třeba tu techniku těch závojů a já vám je budu ty techniky přinášet. Prozatím stále jsme u vás, kteří posloucháte a mnohdy třeba ještě nejste ani schopní uvěřit, nebo si říkáte, že byste radši slyšeli nějaký příběh třeba o nějakém novém objevu, novém podzemním prostoru nebo prostoru, který je obývaný nějakou prazvláštní starodávnou civilizací. Setkali se nebo slyšeli příběh o novém druhu, který navštívil tuto planetu a jaké technologie by nám mohl přinést. Třeba tohle všechno je pro vás daleko důležitější, daleko zajímavější, ale věřte tomu, že toto zjištění bude u vás rezonovat jenom do určité doby, pokud budete vždycky chtít slyšet tu pravdu a budete chtít vidět informace, které jsou důležité pro vás, pro váš posun, pro to, abyste se někam posunuli, abyste někam tam došli, tak zjistíte, že všechno tohle pozlátko, jako kdyby to, co se děje v tom světě, tak vždycky, když si dáte tu otázku, no a jaký to má vliv, jaké obohacení to bude pro to, abych ze mě byl lepší člověk, abych se posunul, abych třeba mohl někde dál, kde už není takové utrpení, jak na této zemi. A budete velice upřímní sami k sobě, a tuhle otázku si budete klást právě v tom světle pravdy a poznání a světla, tak zjistíte, že tyhle informace vlastně vám vůbec k ničemu nejsou. Protože vy tady jdete s určitým úkolem, o kterém byste měli vidět, co je to za úkol. Potom je dobré vidět, jaké principy vás ovlivňují, jak to tady chodí a do jakého prostředí jste se dostali. A dále je důležité vědět, jakým způsobem se opravdu, ale opravdu posunout. Vidíte sami, že ty rozhovory, které třeba tady vedeme, nebo to, co tady mnohdy na tomto kanálu zaznívá, není navázáno na nějaké preparáty, prostředky, přednášky nebo na něco. Třeba ta technika, kterou Libor tady vzpomíná, je cestou. Někdo si říká, nebo spousta lidí, spousta z vás mi píše, že vlastně vůbec neví, jakým způsobem by to uchopilo, jakým způsobem by to byli schopni dále rozvíjet nebo najít si někoho, s kým tu techniku budou provozovat. A
To jsou další věci, které, o kterých právě bych chtěl v těch dalších a dalších dílech hovořit, kdy bych vás chtěl seznámit s tím právě, jak to probíhá, jak probíhají ty interakce třeba mezi těma bytostma světla a vámi. Jak si k sobě hledáte důvěru, jak při té rostoucí důvěře, při tom rostoucím vztahu, který si vytvoříte, tak vám, jak vám začnou všechny ty věci, i to, o co žádáte, i ty techniky, dejme tomu těch ochran a podobně, jak vám začnou zcela jinak fungovat. A proto už ti bystří z vás určitě pochopili, že právě hovořit tady obecně o nějakých technikách třeba je velice složité, protože vždy se to týká jenom určité skupiny. Nebo i skupiny tam, kde zrovna se nachází ten, který o tom hovoří, to znamená v mém případě já. A pokud to není statické a není to stagnační, tak stále máte jako kdyby co dále říkat, co dále přinášet. Ale protože právě pracujete na těch věcech, jak jsem mluvila, jak už to je tady možná prosté slovo, které se nazývá introspekce a práce na sobě, nebo taky kultivace vlastností a svých vůbec životních náhledů na životní příběhy vaše, na to zpracování, na to pochopení těch jednotlivých problémů, kterýma procházíte, nebo které vás ovlivňují, tak to všechno vás posouvá určitým směrem a na základě toho vám jinak začnou fungovat ochrany, žádosti, začnete se dostávat do jiných úrovní, začnete jinak chápat, nebo ne jinak, ale chápat třeba slova, které tady jsou, a zase ten můj host, s kterým jsem teďka hovořil, tak on to jasně a zřetelně pojmenoval, že některé věci, které slyšel poprvé, tak jako kdyby neslyšel. A když třeba udělal určitý posun a poslechl si ten samý rozhovor znovu, tak najednou mu tam připlulo obrovské množství informací, které předtím vůbec neslyšel. Protože ten jeho vnitřní filtr prostě ho zablokoval a k němu to nedošlo. A tohle je přesně ten způsob, o kterém tak neumile tady někdy hovořím, kdy bych vám chtěl říct, že právě jak dojdete do určitého stádia, tak vlastně jako kdyby přes ten filtr se vám zase rozšíří, zase vás to pustí dál, zase vám to bude míň a míň bránit v tom rozhledu. Budete přecházet ty jednotlivé clony a bude se vám ten obraz skládat čím dál, tím víc jasněji. Takže to jsou věci, které jsem vám chtěl říct právě dneska večer, protože za chviličku půjdu spát, bych chtěl ještě chvilku pracovat, pak ráno brzo stávám do práce. Příští týden budu mít odpolední směnu, takže budu dopoledne natáčet některé pořady, které vám budu odvysílávat. Už se moc a moc těším na to, až se stanu nezávislým, až budu moc víc pracovat, až nebudu tomu korporátu muset dávat některé věci. Dneska jsem měl takový zvláštní rozhovor s jedním svým nadřízeným, kdy jsem mu říkal určitý aspekt, který tam mám u svých podřízených, a zjistil jsem, že z těch lidí, kteří jsou pode mnou, tak jsem počítal schválně, kolik je tam Čechů. A zjistil jsem, že z toho množství, které právě mám vlastně pod sebou, tak už tam mám jenom dva
Čechy, ten jeden ještě tam na brigádě. A jinak jsou to všechno Filipínci, Ukrajinci, Srbové, Poláci. A když jsem položil tu otázku tomu svému nadřízenému a říkám mu, hele, tohle už je alarmující, že to takhle je, a on mi říkal, to je v pořádku, toho my takhle chceme. Já jsem si na tom uvědomil jednu věc, že když jsem nad tím přemýšlel, tak jsem si říkal, no dobře, tak co zatím je? A pak jsem si uvědomil, že tíhle lidi, kteří tady třeba přijedou, jsou tady, já nevím, rok, dva, tři, čtyři, žijou někde na ubytovně a jediným jejich cílem je tady pracovat a vydělat peníze. A proto hodně pracují, hodně dělají přesčasy, nereptají a všechno. Oni jsou ty pracující roboti, s prominutím ty bytosti bez nějakého odporu. Málo kdy se stane, že někdo z nich nějak reptá, nebo že se postaví proti něčemu, nebo že něco požaduje. Protože oni tady jsou za tím cílem a dejme tomu, ta ekonomika naše jim nabízí víc, než ta jejich domácí. A my jsme se dneska třeba s tou jednou Ukrajinkou bavili právě o tom, co bude dál a podobně. A ona říkala o těch lidech mladých, kteří tady jdou a jdou tady se svými dětmi a dcerami a syny a třeba ti mužové bojují tam v té válce. A já jsem jí říkal jednu takovou podstatnou věc, říkám, země, která se zbaví svých dětí a své mládeže, kde budou jenom starší a lidi, kteří třeba, dejme tomu, měli nějaké poranění a podobně, tak to produktivní vlastně z ní odejde. A bude trvat zase několik generací, než se to zrodí. A teď je to vidět třeba u nás, že kolik těch cizinců tady pracuje. A ta naše generace, jako kdyby se posouvá do jiné sféry, mnohdy i nelichotivé, a nahrazují to tady ti lidi, kteří tady přicházejí, mají ten drive, mají tu chuť, mají, prostě jdou a chtějí tady vydělat peníze a ty peníze třeba se potom vrátit domů nebo tady zůstat a založit tady rodiny. A samozřejmě vždycky to pro tu ekonomiku té dané země je to dobře, ale je to špatně pro tu jejich rodnou domovinu, která tím ubytkem ztrácí. Je to vidět u nás na tom třeba zdravotnictví, když po těch studiích, které jsou u těch doktorů mnohaleté, pak je tam určitá praxe, třeba že dostanou aprobaci a podobně, a pak oni odcházejí většinou třeba do Německa nebo do Rakouska. Zkrátka dál na ten západ a vstříc tomu vyššímu výdělku, který je samozřejmě tam několikanásobný. Ale na tom je vidět, jak to, co my potřebujeme, tak vlastně nám odchází, my to vychováme a bude to ještě chvilku trvat, ale ne už tak dlouho, kdy nebude mít kdo vychovávat. Přijdou z toho východu další, ale ti už budou na té nižší úrovni a to znamená s nima bude i ten naši úroveň tím ředěním dolů. Dejme tomu z těch špičkových chirurgů, špičkových doktorů, tady přijdou průměrní doktoři, průměrní chirurgové. A než se to zase celé obrodí, zůstane to tak, je to takové zvláštní. Takhle to teďka vypadá na celém světě vlastně, že opravdu za těma penězma, za tím vyšším životním standardem jde spousta lidí. Dneska před chvíličkou, než jsem začal tenhle pořad nebo tenhle příspěvek točit, tak jsem, když jsem si otevřel zprávy, tak jsem se dozvěděl, že Alžběta, britská královna, umřela.
Viděl jsem, že na tom není dobře, že se svolává tam rodina, že tam přijíždějí vlastně ti rodinní příslušníci a že lékaři prostě vydávají to takové to doporučení k tomu odpočinku a podobně. A dneska došlo k tomu, že Alžběta odešla a víte, jak kolik těch různých teorií o tom, prostě, co se s ní dělo, byla tady, myslím, že 96 let, tak jak to tady všechno probíhalo a podobně, ale nyní vlastně už můžeme hovořit o tom, že překročila ten práh. A tady nesmrtelná duše vlastně bude řešit všechny tyhle věci, bude plánovat další existenci a třeba si sebou ponese některé karmické rozhodnutí, bude muset některé věci řešit a podobně, tak jako každý z nás. A tady vidíte, že relativní to, jestli se dožijete prostě 50, 70, 100 let, zkrátka je to jenom čas, který vás dělí od toho, že budete rekapitulovat, že budete si říkat to, co jste v tom životě zvládli, nezvládli. Já tady nejsem vůbec od toho, abych soudil, jaký ten její život byl. Protože do toho zákulisí té monarchie vidíte jenom velice málo. Vidíte tu oficialitu, ale zatím ten člověk může být jiný a vůbec do hlavy už mu nevidíte vůbec. Takže tohle bych nechal jenom otevřené a na tomhle případu jenom jsem si říkal tak fajn, vlastně minulý rok umřel ten její manžel, teďka ona a prostě završil se ten cyklus, který tím, že se tady narodíme na této planetě, že tady vlastně vstoupíme do té životní naší cesty, tak ta cesta má svůj počátek, ale má i svůj konec. Je to u každého z nás věc, která se nedá nějakým způsobem obelhat, sfalšovat, přeskočit to, nějakým způsobem to uplatit nebo cokoliv. Vždycky ten jeden zrod je ten vstup a druhý je ten výstup. A ta pomíjivost je třeba zrovna u té Alžběty druhé je vidět velikým způsobem nebo opravdu monumentálně, protože se podíváte třeba na ten dokument, já věřím, že toho bude teďka v médiích spousta, jakým způsobem ona to řešila a já bych, říkám, jsem dalek toho i někde škatulkovat nebo vůbec říkat, jestli byla tohle a těch konspiračních teorií bude spousta, ale teď ukončila svoji existenci na této zemi a její nesmrtelná duše nebo duch, nazývejte to, jak chcete, se bude někam jinde, kde bude si připravovat další život a kde bude ty svá rozhodnutí nějak se na ně dívat a ve světle to, té pravdy je vnímat. Může s ním být nadšený, může s ní být hodně smutný, to je už jiná věc. A právě tady na tomhle je zase opět vidět ta individualita, ten individuální přístup toho člověka, tak jak tady mluvím mnohdy o tom, o té práci, o té kultivaci, o té naší osobnosti, o tom nechat se strhnout třeba někde nebo nenechat, tak tady je vidět ta jedna věc, že ta pomíjivost tady vždycky je. A promarnit se dá spousta věcí. A nebo se dá taky uchopit a dá se spousta věcí vyřešit, někam dál dojít. No a to jsou taková ty úvahy, ta slova, která mě evokovala natočit dnešní pořad a zítra vám ho asi šoupnu do
videoprogramu, zrenderuju, hodím ho na YouTube, teď tam jsou tam dva pořady, které ještě nemám uvedené, takže zase jsem takový naskočil do toho běžného života, do toho kolotoče, ale opravdu čím dál, tím víc a víc a víc a víc cítím, že ta cesta jde trošičku jiným směrem. Nebo pokud chceme, tak by mohla jít jiným směrem a máme možnost se ptát, dostávat odpovědi na otázky, o kterých ještě před pár lety jsme si mysleli, že nikdy nám nebudou zodpovězeny a dostaneme je takovou formou, tak nezředěné a v čistotě, že taky bychom si před lety nebyli schopni představit, že něco takového možného je. Já už jsem, jak jsem tady vzpomínal, tak budu nějakým způsobem v tom, se nám to pomalu tak nějak s tím školním rokem blíží k tomu závěru a vemte si, že ne, že už to nebude dlouho trvat a bude tady rok, když jsem vám říkal, že v té klientské sekci, že vám každý týden budu posílat pořady a že se budeme snažit spolu nějakým způsobem růst. Spousta z vás mi píše nádherné maily a já bych touto cestou chtěl poděkovat. Když tak třeba napište, pokud třeba anonymně nemáte nic proti tomu, že bychom o těch mailech hovořili, nebo aby jsme to do toho veřejného prostoru jako příklad pro ty z vás, kteří třeba prožívají podobnou cestu a je to ten váš příběh pro ně bude velkou inspirací, tak jestli třeba tady můžeme zveřejnit a podobně a já jsem moc rád, že máte tu starost, že mi píšete, že píšete, jak vám to pomáhá, že se vlastně ty komentáře takové ty nepěkné už neobjevují, protože ti lidi, které vyzývám, ať mi napíšou na soukromý mail, když mají nějaký problém a když chtějí něco komentovat, tak to jsou prostě, to byl snad jednou, kdy mi někdo napsal. A vemte si, kolik přitom, když ty komentáře na tom YouTube byly povolané, kolik těch fakt jako těch hadí slin tam prostě proletělo. Jenom protože to bylo anonymní, nedalo se na to nikde adresně odpovědět, ten člověk prostě musel použít nějakou identitu, anebo tu identitu mohl zastřít, aby někde jako radovat se, prostě aby ten za tím bukem, na kterého není vidět. A tíhle lidi už prostě tam nejsou. Takže přátelé, měl bych toho na srdci ještě spoustu a spoustu a spoustu, ale ten příběh byl dlouhý a já jsem nechtěl tady uvádět dneska dlouhý příběh, protože chci ještě trošku zapracovat. Každý musíme pracovat a nesmíme se nechat ukonejšit, že to stačí a že vlastně, když máme tu možnost, tak pojďme na tom zamakat. A já se už moc těším, že vám budu moci uveřejňovat i zase další konkrétní věci, tak jak třeba k tomu přistupuji já, jak to provádím a zase dostanete takové náměty na váš osobní postup, který můžete zkusit, můžete se upravit, můžete ho změnit, ale dostanete do ruky něco, co odzkouším a co vím, že takhle prostě v téhle podobě funguje. A s rostoucí vírou vám ty všechny věci budou fungovat dál a dál a líp a líp a budete třeba už tvořit i svoje vlastní věci, které na základě těch poznatků budete schopni aplikovat do svých životů. No zkrátka, vytvoříme velkou komunitu, v které každý sám půjdeme tou svojí cestou, svým tempem, ale půjdeme. A to je důležité a je to, co jsem chtěl dneska říct. Takže vám přeju
krásný dobrý večer. Doufám, že jsem vás nenudil, že to, co jsem vám tady dneska povídal, že vás aspoň trošičku zase někde posune nebo nakopne nebo vám dá inspiraci. To bylo mým cílem a já se zase těším na ten další příspěvek, na další hovory, v kterých budeme tady mluvit a mluvit skrze vás, toto médium k vám.